Chci vyjádřit veliký dík Lence Procházkové a Ivanu Vyskočilovi, kteří dali v pondělí kurážný pořad, neváhali sdílet svoje pravdivé dojmy se soudní síně. Velmi si toho vážím a velmi si vážím všech, kdo jste do té diskuze vstoupili. Tu diskuzi jsem přirozeně neslušel se, abych ji moderoval já, protože se to týkalo i mne. A za třetí chci moc poděkovat všem, kdo neváhali přijet i tentokrát do Prahy, na Vocný trh. Mnohdy museli vstávat ve 3, ve 4 ráno, protože jeli na velkou dálku a ta kauza začínala tam po 9. hodině. A zase bohužel teda museli mnozí čekat na chodbě, což je trapas. Já nevím, jestli, když se dělají ty naschvály prostě tak trucovitě, jestli opravdu z toho někdo má takovou velkou radost, že vidí, jak lidé jedou napříč republikou. Je přislíbeno, že tentokrát ta jednací síň bude větší. A ona byla snad ještě menší než ta předchozí. Takže to zase skončilo tak, že mnozí seděli a stáli na chodbě. Ale já jsem úplně dojat tím, že to začíná po 9. a končilo to někdy v 3:30, jestli se nemýlím. A mnozí tam vydrželi celou tu dobu, což je, nevím, jaká slova použít, abych jim poděkoval i touto cestou. A chci poděkovat i všem, kdo nám píší. Já dostávám maily, které jsou někdy až dojemné, plné sympatii, přání, jak si ne, psychicky se nepoložit a naopak dotáhnout tu bitvu do konce. Chci vás ujistit, že přesně to je cílem, to jinak nebude. Protože, a teď mi dovolte jenom kratičce k tomu, co se tam odehrálo, tak Lenka s Ivanem to popsali pravdivě, a protože nejsou úplně jaksi pohrouženi do všech detailů té kauzy, tak nemohli pochopitelně pochytit úplně všechno. Víte, když obžalování obhajoba nemají právo vůbec nechat projednat svoje důkazy, tak to jsem slyšel, že se neděje ani u kauz, kde snad je obžalovaný někdo za vraždu nebo za velmi těžké zločiny. Což rozhodně není náš případ. Ale nám byla tato šance upřena. Byla nám upřena přesto, že já například jsem poslal soudci, já nevím, kolem 10 důkazů, velice zajímavých, ve lhůtě, kterou si samosoudce stanovil sám při prvém hlavním líčení 1. února 2023. Velmi jsem spěchal, velmi jsem si dal záležet, abychom to stihli prostřednictvím svého právního zástupce. Jsme to učinili. Ty důkazy nebyly vůbec na pořadu. Vůbec prostě jsme nedostali šanci, se jim, jako aby soud se jimi zabýval. Za další my jsme žádali, aby byli předvoláni ti 3 experti, které si zjednali orgány činné v trestním řízení. A ujišťuji vás, že jsem pro ně připraveno 25 otázek, které by si myslím jaksi nasvítili velice ostrým kuželem jejich kvalifikaci, připravenost, znalosti. Vyjadřují se velmi diplomaticky. I tato možnost by byla upřena. Takže to celé skončilo, jak to skončilo a velice si vážím svého právního zástupce, ale i právních zástupců dalších dvou obžalovaných, kteří podali skvělé výkony. Můj právní zástupce, pan docent doktor Bruna, kandidát věd, děkan jedné z pražských právnických fakult a muž, který ve svém oboru dosáhl už prostě obrovských výsledků, tak ve svém asi půlhodinovém expoze vysvětlil soudci paní státní zástupkyni, že jejich argumentace, jejich žaloba, jejich to všechno, že jsou úplně na vodě. Že prostě nesplňují jeden jediný předpoklad toho, aby to bylo, jak říkal pan docent Bruna, souditelné. On sám říkal, že je to nesouditelné. A pohrával si dokonce s formulacemi typu citátu ze známého raně křesťanského, mohli to tak říci, filozofa Tertuliana, kvia absurdu. Věřím, protože je to prostě v co věřím, je absurdní. A přesto se to stalo. I ten rozsudek je takový, nebo ta obžaloba, na to jsme je upozornili úplně marně, že když se tam říká, že jsme údajně zpochybňovali sovětskou odpovědnost za a tak dále, tak tím, že jsme zpochybňovali čísi odpovědnost, jsme prý popírali genocidiu. Já jsem neváhal a ve soudní síni jsem kromě jiného řekl, že tohle by neprošlo ani u zkoušky
z logiky, nebo ne, zkoušky, na zápočet z logiky, na kterékoliv prostě fakultě. Jestliže někdo domněle tedy popírá čísi odpovědnost za něco, no tak už tím, že je řeč o nějaké odpovědnosti, no tak no právě potvrzuje, že to něco existuje, a ne, že to popírá. To, prostě, to byla Hirošima na logiku. Museli jsme vyslechnout celé tirády politického školení, politické agitace, které místy pro člověka s mým přesvědčením vyznívaly urážlivě, to musím říci. Tam padaly formulace, které byť to třeba před televizními kamerami, tak bych si vzal slovo a byl velmi ostře bych. Tady se tomu říká return, tak jako, no ale tam to bohužel možné nebylo, neb. Už to bylo jaksi závěrečné vynesení rozsudku a jeho zdůvodnění. Tak my teď čekáme na písemné vyhotovení toho všeho a půjdeme do bitvy u odvolacího senátu. To už je naštěstí o stupeň výše. Budou tam tři profesionální soudci a já předpokládám, že by tu, ty argumenty tentokrát si vynutíme jejich posouzení v míře, která je adekvátní tomu, aby se mohlo hovořit o spravedlivém procesu. Já si tak listuji v ústavě a v listině základních práv a svobod a tam jsou i formulace, které zřejmě dřív či později přijdou na přetřes a na pořad. A sice o tom, že v základních právech a svobodách, a svoboda projevuje klíčovou součástí tohoto balíčku, nesmí stát tomu, kdo je uplatňuje v zákoně, a to byl náš případ, a já na to trvám, za to způsobovat jakoukoliv újmu. To je formulace přímo z listiny základních práv a svobod. Já jsem přesvědčen, že i tohle všechno se jednou bude řešit. Nevím, jestli teď před odvolacím řízení nebo jinak, ale my jsme nic špatného neprovedli. My jsme jednali konformně s ústavou a listinou základních práv a svobod. A způsob, jak se s tím v úvozovkách vyrovnal ten soud, byl natolik, to byl takový slalom, prostě jo, prk před meritem věci, před argumenty, před důkazy. A z jedné strany jsme slyšeli opakovaně formulaci, že tady nebude žádný historický seminář. To jsem říkal, prosím, my jsme připraveni vést historický seminář, ale beru, že to není kolem soudu, s tom souhlasím. Vy posuzoval, jak to bylo v historii. Kolem soudu je posuzovat, zda jsme postupovali v souladu se zákonem. A my bychom rádi, prostě, aby se řešila tato otázka na základě důkazů. A ty důkazy mimo jiné byly zaslány soudu proto, abychom jimi doložili, že nic z toho, co jsem řekl už 1. února, co v tom pořadu zaznělo, jsme si nevycucali z palce. Že to jsou argumenty, fakta, údaje, pozbírané z velmi seriózních historiografických prací. Nebo ze soudních rozhodnutí, nebo z expertních soudních znalců, tedy ne z nějakých článečků, prohlášení postaviček typu Gorbačova prostě a tak dále. Tak hold to bude pokračovat. My jsme připraveni, řeknu to za sebe, ale věřím, že to je případ mých kolegů, že budeme tvrdě bojovat za pravdu, tvrdě bojovat za to, aby se rozhodovalo v souladu se zákonem a nikoli způsobem, jak bylo rozhodnuto 3. 3. v té soudní síni.